je to pořád těžký vysvětlit, ale důležité je začít misí a misí je vlastně hacknout, jako jejich misí je hacknout v podstatě trh s cizími měnami a vložit tam jako virus kooperace nebo družstevnictví. A jako cestou, prostě cesta k ekonomické spravedlnosti, tak to je v podstatě antipol Bitcoinu v tom, co bylo poznat v tom videu. Samozřejmě oni vychází samozřejmě z toho Bitcoinu, především se týče té decentralizace a vlastně svobody vůči těm centrálním autoritám a bankám, ale postrádají v podstatě u Bitcoinu tu sociální spravedlnost, jak bylo na tom videu, jenom některé země mají vůbec možnosti, nebo lidé v některých zemích mají možnosti jako dolovat ty měny, respektive prostě s nimi obchodovat, mít tu kapacitu těch serverů v té dané zemi, prostě na globálním jihu především, prostě je problematický. A další bod, jako je nutný, což jsme jako my méně IT zruční prostě pochopili u předchozího příspěvku, jako je nutný mít jako nějakou znalost a jako osobnostní prostě kapacity na to, abych byl jako schopný prostě se do Bitcoinu a do toho dolování pustit. A v tomhle tom je ten Faircoin, to je ten virus té kooperace. V podstatě, co je ještě jakoby důležitý rozdíl, nebo na co oni upozorňují, je, že možná, že jsou to už jako starý čísla, protože stejně jako ten bitcoinový trh je prostě, se prostě mění jako každý den a stejně tak se mění i ten faircoinový trh tak, že když jsem si včera připravoval tento příspěvek, tak měli jako fixní kurz 0,9 eura za jeden Faircoin a vlastně dneska je to 1 euro, jo. A to je jejich jako fixní rozhodnutí, že oni se prostě dohodli v rámci jejich jako setkání online prostě pléna a rozhodli se o tady tohleto jako navýšení, k tomu se dostanu. Ale mám tady jako nějaký data, že v podstatě kryptoměny obecně mají jako vyšší Giniho koeficient, než prostě mají tradiční země. Giniho koeficient jako přerozdělení bohatství ve společnosti jsou nějaké jako údaje, že 1% jako vlastníků toho Bitcoinu, teda uživatelů toho Bitcoinu nebo těch adres vlastní 50% prostě toho Bitcoinu, ale nevím jako nakolik je to jako úplně správná informace, ale z toho jsem se dočetl. Jako zareaguju vlastně hnedka, jako je důležitý si uvědomit, ano, tohle je jako představa měny, u který existuje jako někdo, kdo ji spravuje, zatímco ten Bitcoin prostě skutečně je v tomhle tom jako decentralizovaný i na úrovni těch uživatelů. Na druhou stranu výsledkem je prostě volný trh, výsledkem je, že někteří prostě mají jako velké množství těch Bitcoinů, a někdo prostě nemá ani přístup jako vůbec k té měně. Zatímco u tohoto systému byl teda vytvořen v rámci toho proof of stake vlastně vytvořeno fixní množství měny a to se na základě jako demokratického prostě rozhodnutí těch zúčastněných lidí v rámci pléna se rozhodlo, jako jakým způsobem se přerozdělí. Jaká část se přerozdělí do jako se vlastně vydá těm jako uživatelům, kteří si možná mohou tím proof of stake jako získat, jaká část zůstane jako v nějakých fondech, jaká část zůstane tomu projektu jako takovému, protože teďka navážu na tu původní přednášku o tý katalánským jako superdisku, tak tohle je v podstatě založeno na velmi podobných principech, je to založeno vlastně těmi stejnými lidmi. Takže oni se prostě mimo jiný teda na tom jako konsenzu, na ty decentralizace a tak, ale mimo jiný se rozhodli, že jako
zásadní část tým měny zůstane takzvanému fair co-opu, to bylo na tom prvním obrázku, což je jakoby to super družstvo, jehož Faircoin, vlastně ta kryptoměna je jenom jako jedna z součástí. A jenom prostě používají jako nějaký jako symboliku stromů. A tady si můžete všimnout, dole jsou jako takzvané fair funds, jsou prostě fondy, do kterých oni vložili jako části ty měny na začátku. Jsou to jako, je to fond globálního jihu, je to technický fond prostě na zajištění ty technické infrastruktury a fond commons, prostě nějaký jako kolektivně držených statků. No, nejprve zkusím, byť jako ne tak technicky, ale mám jako nějaký připravený materiál, kdybyste mě jako měli zájem víc o jako technické věci, tak vám můžu jako poskytnout, nebo určitě si to můžete dočíst, ale spíš jako to představím pro uživatele běžného typu. Ale jako heslo je to Global Currency for the 99%. Ještě úplně krátce, když jsem to nakousal k tomu založení, tak v podstatě oni dneska jako na těch účtech je to tak, že existuje asi 9 milionů těch Faircoinů, je vlastněno lidmi mimo ten Faircoop a nikdo z nich nemá víc než 600 tisíc. Pak je 32,5 milionů. A to jsou ti členové toho nebo uživatelé nebo jako aktivní členové toho Faircoopu. A 11,5 milionů je v rukou právě těch fondů, kterým jsem se zmínil, v tom rukou toho fondu globálního hýu a podobně. A z toho vlastně 10 milionů bylo věnováno tím zakladatelem, což je ten Enric Duran, který to jako vymyslel. Na začátku teda jako získal no, takhle jako významnou část těch peněz a potom je přerozdělil do těch jednotlivých fondů. Krom teda vlastně toho globálního jihu, Commons Technology, tak je tam ještě jako fond na kolektivní jako není to na tvorbu jako kolektivní infrastruktury nebo na podporu kolektivní infrastruktury, ale na jako menší aktivity, jako zase pult prostě pro půjčování, ale i jako podporování prostě menších projektů, prostě dary a podobně. A teď jako, nevím, jestli to je dobře vidět, je to trochu rozmazaný, jenom netechnicky jako upozorním na ty největší rozdíly prostě mezi Faircoinem a Bitcoinem. Tak jedna jako z hlavních je, že jak jsem říkal, je to kontrolovaná měna, nicméně je to kontrolovaná měna jako demokratickými procesy, zatímco u toho Bitcoinu jako můžete se dočíst, že jako velká část prostě těch Bitcoinů dneska jako leží v čínských serverech například, kteří prostě mají jako tu ekonomickou sílu, aby ty servery prostě mohli provozovat. Ty transakce jsou jako spravovány jako lokálně jako body, certified validation nodes, což jsou jako jejich jako dneska je tuším 13, možná 15 a jako aby ten systém fungoval, tak oni mají v plánu jako mít asi 50 takových nodů, ale ten node to je jako konkrétní osoba s konkrétním PCčkem. Prostě není to žádný jako mega server někde v Číně, ale je to člověk, který má prostě svůj notebook. A dokonce je to tak, že vlastně tenhle jako validation node lze jako zprovoznit na Raspberry, což je vlastně ten nejmenší jako dostupný počítač, prostě, který že nic a může to prostě mít napojen na svůj mini solární panel, co máte prostě na klobouku. A co je jako hodně zajímavý, tak protože jako nevím přesně, neumím jako popsat přesně ten technologický postup, tomu se možná můžeme dostat později,
ale výsledkem je, že jako třeba čas té transakce je do 3 minut, jo, mezi prostě těmi jednotlivými účty, zatímco prostě u toho Bitcoinu to bývá jako i klidně hodina i víc. A jsou tam jako nějaké poplatky, ale jsou prostě menší, zase je to měna, která prostě je napojená na trhy prostě s zahraničními měnami, s eurem, dolarem a podobně. A co je ale podstatný, tak jak už jsem zmínil, mají teda nějakou jako fixní poměr prostě k euru, dneska to je teda to jedna ku jedný vlastně, ale zároveň samozřejmě, protože to pracuje na těch finančních trzích ta měna, tak samozřejmě jako nějaká volatilita tam je zatím jako menší, nebo jako jejich snaha by byla menší než u toho Bitcoinu, a to především proto, že už jako v podstatě tím, jakým způsobem jako oni hovoří, tak ta měna není jako pro jako spekulanty, jo? Není to měna, u které ráno prostě nakoupíte, večer prodáte. Dokonce to mají nastavený tak, že pouze 10% jako té měny, která má prostě jako fakt fixní množství těch jako mincí, tak pouze 10% je jako dostupný v podstatě pro kohokoliv na těch finančních trzích, i třeba těm spekulantům, ale říkám, i část vlastně takových jako finančních prostě institucí je i v podstatě to, jakým způsobem informujete ty uživatele, jako čeho chcete dosáhnout. Prostě když mluvíte o tom, že nechcete spekulanty, tak jako velká část tam do toho nepůjde, protože ví, že vy jako nějaká centrální autorita tam prostě je a vy se můžete rozhodnout, že to nějakým způsobem sice demokraticky, ale změníte, takže on prostě je to pro něho více rizikový například. A zároveň je to ale méně volatilní, takže i to není prostě pro něho, pro toho spekulanta tolik výhodný. No, to jsou takové jako základní rozdíly. Nějaký jsem zapomněl. Jo, ale tady jakoby je příklad to, že vlastně dneska starý, protože je to jedna, jo. A což bylo v září, to bylo 0,6, což je vlastně jako tržnice na toho Faircoinu. Vypadá to jako, my co jsme zvyklí prostě na nějaký jako finanční trhy s euro, lomeno, prostě česká koruna, když se dlouho hovoří, že jestli bude kurz 25,5 nebo 27 a tak, a je to prostě kolem toho velký halo, tak se nám tohle zdá jako šílená, jako šílený vzrůst a volatilita a tak. Ale ten princip je, že oni vlastně tohle chcou. A oni chtějí, aby ta hodnota, prostě relativní hodnota vůči jiným měnám, vůči euru, dolaru, aby byla co nejvyšší. Proč? Protože to množství těch peněz, těch jako mincí, když si je představíme, je fixní, ale každá ta mince vlastně získává jako na hodnotě, relativní hodnotě pro tu výměnu prostě na to euro a nákup prostě. Za jednu minci prostě si dneska můžete koupit jako kafe, ale za pár měsíců to zřejmě bude jako mnohem víc, u těch Bitcoinů je to, že jo, taky obrovský jako množství na tu jednu minci. A ten důvod je jako ten, že ten celý ten systém byl nastaven na to, aby udělal všechno naopak, než co se jako v kapitalismu stalo z posledních 150 let, jo, nebo víc. A to především proto, že jako cílem je, mimo jiné, jako dát velké množství tyhle ty jako relativní hodnoty do rukou toho globálního jihu. Což prostě v té absolutní úrovni je to prostě nějakých jako teďka nevím, 5 milionů prostě 5 milionů Faircoinů, ale 5 milionů Faircoinů už dneska znamená v podstatě 5 milionů euro, ale za rok to bude jako mnohem víc peněz. A teďka to demokratické assembly, to plénum prostě rozhodne, jako kterým směrem ty peníze půjdou, ale nepředstavujme si to jako nějakou rozvojovou pomoc nebo něco takového. Zase to je založené na stejných principech, jako je to katalánské jako družstvo v tom, že jako podporuje jako regionalizaci, místní autonomii, jako místní rozhodování a tak. Takže v podstatě, když se vrátím jako k tomu viru, tak to je jakoby ten cíl, jo? Že vy můžete,
ta měna je jako nastavená tak, že je replikovatelná, je vlastně adaptovatelná na různý jiný sociální, jako na, systémy sociálních měn, na prostě jako iniciativy, které fungují jako jinak, ale zároveň jako mají ty jako hlavní principy jako podobné, nebo prostě jsou schopné jako spolu jako nějakým způsobem kooperovat. A takže prostě jako skupina nebo nějaký jako nějaký celek třeba tady je prostě schopný se toho systému účastnit. Zároveň se stává jako takzvaným lokálním, prostě zase je tam ten local nodes, prostě nějaký lokální jako bod, ze kterého ten červený prostě puntík, ze kterého prostě jako vycházejí nějaký signály, nějaký potřeby, nějaké možnosti jako spolupráce, poptávky prostě a tak. Ale ještě, jo, tady se zase, je vidět, že to samozřejmě jako nějakým způsobem volatilní je. Co bylo ale zajímavé, teď teda na tomhle grafu to není dělal, kdyby to bylo v té dynamické podobě, je zajímavé, že v době, kdy Bitcoin se propadl prostě během jako nějakého dne, poměrně hodně, tak jako velkou část tady toho propadu měl za následek Faircoin, který prostě naopak jako velmi rychle jako získává na hodnotě. Takže jako samozřejmě to krom jako toho propojení s těmi trhy těch oficiálních měn, těch fiat money, jak to bylo v tom videu, tak je to samozřejmě napojené i na ty systémy těch kryptoměn. Takže v čem je to ještě zajímavý, je to i offline měna. A zároveň je to měna, který se dá platit, tohle bych vám pustil video, ale na to není čas, Fair to Earth. Je to měna, představte si situaci, já můžu popsat velmi krátce to video. Představte si, že vám dojdou, nemáte prostě peníze, nemáte eura, ale potřebujete jet někam vlakem, nebo v tom videu prostě taxíkem na letiště. A nemáte eura a zároveň nemáte fair coiny. Prostě vám došly. Zavoláte prostě někomu, nebo napíšete na té aplikaci, nebo prostě do té komunity a někdo z druhé strany světa vám v podstatě jako hned pošle, to představte jako nějaký Western Union, v podstatě někde z Brazílie vám pošle 10 faircoinů a za 3 minuty ho máte na účtu a oni dneska jsou propojení, zase nevím, jak to dnes je jako technicky, ale jsou propojení ve Španělsku, v Polsku z nějakého důvodu a v Mexiku v tuhle chvíli, což je jako jako z velkou pravděpodobností jako důvodem jako těch jako aktivit těch místních jako bodů, tak jsou schopni, že ten člověk si potom zašel do bankomatu a vybral si eura, protože ten systém je jako napojený vlastně přímo na eura, takže mu přišlo do jeho jako peněženky. V online světě mu přišly prostě jako faircoiny, ale zároveň si jako z karty vybral eura. Proč tomu tak je? Protože ty peníze, jako jak je vůbec získat? Tak vy jako můžete buď zajít do těch jako místních bodů a někam prostě do nějakých polských tří ocásků a tam si je pořídíte za eura, protože tam prostě ten fixní kurz 1:1 a v tu chvíli vlastně ten systém má nějaký eura k dispozici, který může používat na tady tuhletu aktivitu v rámci toho Fair to Earth. Nebo když si je kupujete online, nebo si je můžete koupit vlastně převodem normálně z bankovního účtu, prostě pošlete jim 100 euro a na váš účet prostě přistane 100 faircoinů. Fair Funds to jsou ty fondy, o kterých jsem mluvil, ale teď se dostanu k Fair Creditu. Ten Faircoin jako samotný a ten cíl vlastně zvýšit jeho relativní hodnotu je v podstatě ta funkce těch peněz jako uchovávání hodnoty nebo dokonce jeho jako zvyšování v tomhle případě. Zároveň jako my nevíme, oni sami jako můžou jako predikovat, ale nevíme jako jakým směrem tady tohleto jako bude dál pokračovat, ale výhodou, pokud máte jakoby takový principy, tak je to, že můžete na to jako nějakým způsobem reagovat v rámci toho plénu, můžete reagovat prostě na ten stav prostě na těch finančních trzích, třeba na to, že je v tuhle chvíli jako obrovská poptávka po
po bitcoinech, ale zároveň to ale znamená, že a je zase pravděpodobný, že vlastně oni spustili jednu z těch vln teďka vlastně, což je Fair Credit, spustili před 10 dny, v podstatě jako ve stejnou chvíli, jako je ten boom kolem Bitcoinu, prostě proto, že lidi mají zájem najednou prostě z ničeho nic o kryptoměny opět, nebo v nějakých vlnách samozřejmě. Jsou tady přednášky, jako tahle, díval jsem se, že ve Vídni byla úplně stejná přednáška prostě předevčírem a tak. Ale fair credit. Teď si představme to eko, o kterém jsem mluvil v předchozím příspěvku, ta sociální měna, bylo to i na tom videu. Pro uživatele mezi sebou, protože i mimo jiné, protože to množství těch měn je omezeno a prostě bude to za chvilku jeden ten coin bude mít prostě obrovskou hodnotu a bylo by to nutné prostě nějak dělit a tak. Vlastně by to, jako byste si kupovali prostě ty základní nějaký věci v 0,00001 prostě v fair coinech, což je jako taky mimo jiné jako hloupý pro běžného uživatele, tak oni mají jako součástí toho systému je fair credit, což je v podstatě to eko. Je to v podstatě sociální měna, která slouží na prostě směnu mezi těmi uživateli, mezi uživateli toho, nebo mezi členy toho fair coopu. Ona je napojená na ten fair coin, ale zároveň vlastně můžete jakoby těmi fair coiny jako nějakým způsobem dotovat, ale zároveň je postavená mimo tenhle systém a v podstatě je to ten systém jako vzájemný vyrovnávání nějakých jako nabídek a práce, nabídek prostě základního zboží a tak. A v podstatě jako ve stejnou chvíli vytvořili takzvaný fair market, což je prostě místo v online prostředí, takový jako obrovský e-shop v vozovkách globální, ale zároveň jako prostě regionální a tak, kde tohle sociální měnou můžete jako nakupovat, je to i v této jako podobě je to mnohem jako uživatelsky příjemnější než třeba některé ty sociální měny, takže to je jako asi více dostupné prostě pro větší množství lidí. Ten jeden z těch jako aspektů je to, aby to bylo jako globálně jako uchopitelné, že jo, celá ta aktivita a pochopitelné. A kde je ten zásadní rozdíl oproti třeba jako e-shopům, je ten, že e-shopy jako fungují, nebo v podstatě dnešní ekonomika funguje jako je závislá na nabídce, jo. Vy si chcete sice něco koupit, ale možná nevíte, co přesně, a potom půjdete na ten e-shop a hledáte vlastně, jaká je vlastně ta nabídka, co se jako teda nabízí. Tenhle systém je založený na poptávce a podle toho prostě tam jako vstupují ti aktéři a jako snaží se tu poptávku nějakým způsobem jako uspokojit, prostě někdo prostě potřebuje ty rajčata v rámci tohohle systému. Dobře, tak já prostě jsem zjistil, že tenhle ten člověk to potřebuje 5 km ode mě, tak mu je dovezu. Počítač, prostě jako cokoliv. A zároveň jako to prostředí je uspůsobeno kooperativně. Takže si představte jako funkce typu jako kolektivní koupě. Potřebujete si koupit tady kafe Libertad prostě z Jižní Ameriky. A tady třeba není nějaký distributor v Brně, ale vy tam prostě zadáte, kolik kilo nebo půl kila toho kafe potřebujete a v nějakých jako cyklech se tam objeví prostě 30 uživatelů, kteří to potřebují taky a vlastně i z ekologických důvodů potom jako přímo do Brna přistane prostě 30 kilo tý kávy. Ten farmák je jako opravdu nastavený na tady tyhle ty funkce. A v neposlední řadě ještě jako existuje jedna rovina, což jsou fair savings, kdy oni existují nějaké jako principy, aby tenhle ten systém fungoval, tak mimo jiné tak, aby bylo dostatečné množství jako likvidity těch eur, které jsou jako v podstatě nějaký backup toho fair coinu. Jak jsem dával ten příklad, člověk, který si potřebuje koupit ten lístek na vlak za eura, tak jako ještě existuje jako další rovina, nějaká jako aplikace, kdy existuje jakoby saving účty prostě na ukládání jako
do budoucna, respektive na používání těchto jako coinů pro nějaké jako potřeby té rychlé likvidity v eurech. Ještě jsem možná něco zapomněl. Když to zhrnu, Faircoin jako ta kryptoměna, když se podívám na ty funkce těch peněz, tak ta slouží k tomu uchování té hodnoty. Pak je Fair Credit a s tím napojený ten Fair Market, který slouží k té směně, prostě k tomu používání jako nějaký jako reference a zároveň jako možnosti prostě směny mezi lidmi. A Fair Savings potom zase je to jako způsob, jak udělat tu měnu nějakým způsobem likvidní, napojenou na ten globální systém i ve statcích a službách, které prostě zatím třeba tady tohleto jako Faircoin, které stvoření není schopno. Co je jakoby zajímavé, je, že jsou opravdu napojení na jako různé možnosti platby, mimo jiné teda tyhle jako wallets, jako offline wallets, prostě jako peněženky, kdy vám to vygeneruje nějaký kód, který si potom můžete vzít s sebou, když víte, že nebudete mít u sebe internet prostě a zaplatit tím v té kavárně jako nějakým jako vlastně jako by papírovými jako penězi. A mimo jiné teda tou aplikací, kdy i v těch jako bankomatech jste schopni s využitím prostě vašich jako Faircoinů můžete vybrat prostě eura. No a důležitý bod jsou ty lokální body a ty ferový fondy, kdy opravdu jako dneska drží, zkusím to rychle spočítat, v podstatě pětinu, pokud se nepletu, asi pětinu celkovýho jako množství těch jako coinů, tak pětina z nich je v těchto těch fondech, jehož prostě využití prostě bude v další jako fázi toho projektu. Takže to je všechno. Kdo bude mít zájem ještě nějaký video, tak můžu pustit. Teď určitě prostor pro nějakou diskuzi, pokud ještě nejste úplně unavení. Jo, já jsem snažil upozornit na to, že celkově se to je měně, to sociální měně v Katalánsku říká ECO, ale zároveň každá oblast má jako jinou sociální měnu, která se jmenuje jinak, ale na té centrále v Barceloně je mimo jiné ještě individuální měna, která se taky jmenuje ECO. Je to trochu složitý, ale v zásadě, co je důležité, že všechny ty měny jsou mezi sebou prostě směnitelné. Je to spíše o tom jako oddělit ty jednotlivé měny, aby ta místní skupina měla tu autonomii nad tím systémem, aby to bylo prostě jednodušší pro transakční jako informace. Říkal jsi, že to ECO je směnitelné za euro, za týden další měny, konkrétně vůči euro kurzu 1:1. Ano. Kdo? To znamená to, že ta měna je krytá v nějakém smyslu, jako vlastník nebo držitel tady té měny, za kým jdu a jakou mám garanci, že mi ta entita změní, co jenom za to euro. Zároveň si taky říkal, že pokud ten člověk si má vybrat euro vůči tomu eku, tak si vybere asi to euro. Je tam ta 100% jedna půjezdná směnitelnost, tak k tomu asi nemá důvod. Takže zajímavé, že ne. Já jsem na to nechal dostatečný důraz, protože jsem to neupozornil. Jakoby, když vytvoříš nějakou službu a do toho systému prostě ty zadáš ten požadavek,
chci, aby to bylo vyplaceno v eku, nebo je mi to jedno, nebo chci, aby to bylo vyplaceno v eurech, nebo chci, aby to bylo vyplaceno například v té práci, jo. Že mi nevadí, že mi někdo jako nabídne za to práci, že to bude vlastně přímá směna mezi lidmi. Tak to je jedna věc. A druhá, ona je sice směnitelná, ale ty si můžeš směnit za eura, dostaneš ty eka, ale ono to nejde v obrácení. Takže to je jako princip, jak udržovat jako primární v tom daném prostředí té dané skupiny, jak udržovat primární tu ekologickou měnu a nebo tu sociální měnu a to euro je prostě ten backup, nebo ano, to jak jsi zmínil, v podstatě je to jako potřeba jako získat nějaké finance na to, abych ten systém mohl provozovat, protože některé náklady jsou prostě fixně v eurech a nemají to jako nejsou tak daleko, aby měli možnost prostě třeba elektřiny prostě platit třeba kompletně v těch eko, takže proto. Ale to naráží na podobný problém, tady teda, pak to samozřejmě není vůbec konvertibilní, že? Pak je to jenom o tom, že si jednorázově nakoupím a je to v podstatě token, který prostě, že to je způsob fundraisingu, stejně tak, jako jsou to i ty faircoiny, kde je prostě oficiální exchange rate, jenomže exchange rate je opět jednosměrné, pokud jsem to dobře pochopil. Ve chvíli, kdy mám teďka 30 faircoinů, zmínil se exchange rate, tak já to prostě nemůžu prodat, jakoby přes ten get faircoins, tam není dump faircoins, jako, že prostě tak za den to vyrostlo 10%, fajn, tak já okamžitě prodávám. Ano, můžu to prodat na té burzi, kde se obchoduje 10% faircoinů, díky bohu za to, ale vlastně oficiálně mě to get faircoins, přes který jsem si mohl včera koupit ty faircoiny za ty eura, nebo teda jsem je nakupoval za bitcoiny, tak už je nemůžu zpátky teďka střelit o 10% dráž, protože se General Assembly domluvil, že teďka bude oficiální kurz o 10% vyšší, takže ono je to v podstatě, pak je to tím, že to je pre-mined, že to není to, těží se to, není tam proof of work, a ani to už není teďka teda ten klasický proof of stakes, ale jako proof of cooperation, whatever. Podstatný je, že tam je nějaká jedna entita, která drží v podstatě, byť ta entita není jako jeden člověk, ale je to teda nějaká organizace, ale podobně jako je ten, tou organizací prostě Intel, Mastercard, nevím, no, Fed nebo nějaká prostě, nebo stát třeba, který vlastně rozhoduje o tom, jako jestli s ním můžu spekulovat, nemůžu, jak moc, whatever. A to, že oni mě nabízejí, oni mají nekonečné množství faircoinů a oni mě teďka mluví nabízejí za 1 euro, no tak super, že jo. A v podstatě tím financuju své fungování za ty eura, ale pokud já se neplánuju zapojit třeba do teda toho faircoinového jakoby trhu, a beru to jenom jako jednu z mnoha dalších kryptoměn, tak je to prostě na úrovni toho Rippleu nebo z pohledu té tržní kapitalizace teda naprosto zanedbatelný samozřejmě, že? Protože pak to můžu zkusit na jedný asi ze tří burz, na který se ten faircoin jako reálně obchoduje, ale poměrně malých objemech, zase zkusit prodat za vyšší částku, teďka za momentálně asi 1,2 euro, takže můžu na tom za den dát 20%, což je docela fajn, ale jako tady jo, je to, jako to si myslím, že je docela důležitý zmínit jako první věc teda, no, protože jinak jako zmínit, že to je konvertibilní, to není úplně tak vlastně pravda v tomto případě. Brněnské let taky máme, že to byla jedna jediný ke koruně, ale tady není žádná směrna, která to jeden z těch brků vymění zpátky za korunu. Hlavně teda oni tam teda nedávají ani koruny, než dostanou brky. Já jenom na to zareaguju, aby jsme jako pochopili, myslím, že to je jako důležité pochopit ten rozdíl mezi těmi ostatními kryptoměnami a tím faircoinem. A i v těch jako sociálních měnách, když se o té konvertibilitě, tak jako reálně jako funguje, může být třeba jednosměrná, ale jako do jistý míry. Oni jako samozřejmě říkám, tím, že vůbec je to euro přístupno například v tom jejich jako integrálce s systému, kde můžou nabízet prostě ty věci v eurech a tak to je jako jeden faktor. A druhý například v Británii, to, jakým způsobem jako generovat ty eura, tak tam to mají nastavené tím, že to je jako turistická, jako ta mince samotná slouží jako i jako turistická měna, že vy prodáte prostě turistovi jako suvenýr prostě, a funguje to ve velkých číslech, je to tam jako populární, prodáte mu jednu tu minci a vygeneruje to tím jako britskou libru, kterou potom použijete na svoje jakoby aktivity, jo. Ale ten jakoby důležitý moment u toho faircoinu je, že on jako říká, ne, ale my jako spekulovat jako nechceme, nepoužíváme jako kryptoměnu ke spekulaci, to znamená, že jako proto jsme nabídli těch 10% k tomu volnému jako směňování na,
na těch trzích s kryptoměnami, ale ten zbytek prostě jako je uchovatelem hodnoty. Na směňování mezi lidmi slouží ten fair credit, Faircoin je uchovatel hodnoty. Můžeme si to představit, oni tam mají jako jednu jako myšlenku vlastně, můžeme si to představit jako nějaký shares, jako nějaký podíly prostě na nějakým obecným jako vlastnictví, jo. A který může být individuální, může být družstevnický, může být prostě nějaký commons a podobně. Proto mají jako vymyšlený ten systém, kdy prostě velká část je v nějakých fondech jako commons nebo fondech prostě předem vymyšlených. Ale když se na to jakoby takhle člověk jako zauvažuje, tak pokud jako chce spekulovat, tak jako vidí, že to jakoby nedává smysl, že má přece úplně jiný alternativ. Má Bitcoin, kdy to může jako nakoupit a ví moc dobře, že prostě další měsíc to bude jako hodně zajímavá jako investice. To právě nemusí být vůbec pravda, protože pokud já jsem to předevčírem nakoupil prostě bez problémů za Bitcoin v kurzu, teda nebo mohl bych za eura v kurzu 1:0,9, teda jakoby, nebo jako 0,9 euro za ten Faircoin, a dneska to má oficiální jakoby hodnotu 1, ale v reálu na těch burzách 1,2, tak by to zhodnotilo 20-30% za dva dny. To znamená, já nevidím důvod, proč to nevyužít jako krátkodobou spekulaci, samozřejmě stejně tak jako jeden z dalších stovek coinů. A navíc vzhledem k tomu, že v době, kdy ten Bitcoin šel dolů, zejména teďka v tom srpnu a podobně, tak to tam ten graf zrovna nebyl promítaný, ale to právě, ale zmiňovalo se to, že tam byla ta antikorelace, že vlastně zrovna Faircoin jako jeden z těch jako z menších coinů, když Bitcoin šel dolů, tak Faircoin šel nahoru, takže jako pojistitel hodnoty se to dalo využít jako podobně jako třeba ten Tether nebo tak, jo, který teda je zase teda má teda pevnou paritu na ten dolar. Takže jako já to třeba klidně, já tam k tomu zatím žádnou velkou afinitu tady k těm konceptu nemám, ale prostě že nějakou malou částku jsem si za 0,9 euro prostě za Faircoin pořídil jako abych v rámci diverzifikace portfolia měl i tady tenhle ten altcoin, který ta křivka vypadá v podstatě stejně jako u toho Bitcoinu, že když se to tak jako akorát dočasně to teda bylo antikorelovaný, ale jestliže to na začátku roku mělo 0,05 jako euro a dneska to má 1 euro, tak je to taky 20-násobný nárůst za rok. A pokud se aspoň malá část zmiňuje na nějakých burzách, tak já můžu mít určitou jistotu, že to teda za půl roku, za rok, pokud se tady Board of Directors nebo nějaká General Assembly nedohodne, že provede nějaký hard fork a tady 10% více vytěsní, že je prostě znehodnotí, tak já můžu jako spekulovat na ten nárůst úplně stejně jako jakýkoliv jiného coinu. A tvrzení o tom, že s tím nechci spekulovat, mě vůbec nemusí vůbec zajímat. Pokud se s tím neidentifikuju, tak to jako je úplně jedno. No. Jenom je tam to riziko s tím, že to je prostě centrálně řízený a jestliže většina toho oběživa je v jiném systému, tak může dojít prostě k tomu, že se tady ta většina těch držitelů rozhodne, že prostě těch 10% vytěsní a udělá jako a nějakým způsobem je třeba neplatní, podobně jako ten Tether. Ty ukradený Tethery prostě rozhodl, že prostě jsou neplatný, no. A nechám prostě vyhlas jenom poslední věc, musím říct, že rozdíl mezi Intelem nebo Mastercardem a tímhletím je, že jako každý z těch uživatelů je schopen toho rozhodnutí, jo. Já jsem jako pasivním uživatelem nebo klientem prostě Mastercard a nemůžu vůbec nijak ovlivnit, jako jakým způsobem je politika Mastercardu prostě dělána, zatímco tady jsem jako veden k tomu, že to rozhodnutí je prostě. Ano, jako je to úplně jinak, je to říkám, je to antipřístup, takže pokud nejsem aktivní, tak jako nějak ta skupina se rozhodne i beze mě, tak to jako samozřejmě. Já jsem zapěl, že tady se má vůbec nějakou spojitost pokles Bitcoinu, jak jste uváděl, že potom šel ten Faircoin nahoru. Jako, když se to vlastně obchoduje na nějaké burze, tak ta cena a je tvořena nějakým úřadem, tak přece s tím nemá žádnou spojitost. Obchoduje. Ale ona se obchoduje poměrně v malých objemech, ale potřeba si uvědomit, že celá ta tržní kapitalizace Faircoinu je dneska pokud vím nějakých 30 milionů dolarů. Jo, to je naprosto jako směšný číslo v porovnání, prostě to je na číslo, já nevím, jo, těch altcoinů, o kterých nikdy nikdo neslyšel, ale mají desetinásobnou tržní kapitalizaci než tady ten Faircoin, protože jsou stovky. Takže, ale přesto všechno jsou, je pár burz, na kterých se to nějakým způsobem obchoduje, kde se to dá změnit i za jiný coin, takže ano, přesně tak. A ne, tak úřad ten reflektuje tady to, když to na těch burzách už se prodává běžně, teďka se to prodává za 1, 2, 1, 3 a pořád se to dalo oficiálně koupit na té stránce GetFaircoin na 0,9. Takže co je jednodušší, no prostě koupit to na burze, teda oficiálně na oficiálním prostě v bance za 0,9 a okamžitě to střelit na burze za 1, 2. To znamená, General Assembly nemá nic jiného, nemůže nic jiného udělat, když to dlouhodobě je nahoře, protože zjistí, že se jim prostě ve velkým vyprazňuje ta zásoba těch Faircoinů přes tu jejich směnárnu, protože to je levnější než to
kupovat na burze. A tudíž musí tu úřední cenu samozřejmě navýšit. Teďka ji navýšili na 1 euro, pořád se to prodává na těch burzách za 1,1,1,2, takže pořád je to výhodnější kupovat a okamžitě prodávat na tady té burze, pokud tam je poptávka, pokud nevytvořím zeď tím, že toho nakoupím moc, protože ta poptávka je tak malá, že tam můžu prodat možná 1, 2, 10, 20 per coinu a ne 20 tisíc. Nebo já okamžitě tam vytvořím vlastně tvůrce trhu a ten trh tím celý vlastně úplně ovlivním. Jo. Tam jako věřím, že jsou tady takci z vás, kteří jsou schopní na těch burzách ten Faircoin masivně na něm změnit, ovlivnit tu cenu jenom tím, že tam dají prostě ty nákupní nebo prodejní pokyny. No, když se podíváte na tu tržní kapitalizaci, ta je tak malá, že to prostě podle mě je reálně možné. Mně přijde, že tady explicitně nepadla kritika toho vlastně spekulací s těma měnama, tak jak vy se vlastně díváte na to, že když my bychom teďka začali používat třeba ten Bitcoin, nakoupili si ho všichni a začali s ním platit, tak ho vlastně legitimizujeme a je tam vlastně ta obrovská nespravedlnost toho, že ti lidi, kteří už ho teďka mají, tak na tom vydělají obrovské množství peněz prakticky ničeho, jenom proto, že s tím vlastně na začátku spekulovali, takže vlastně my legitimizujeme obrovský zbohatnutí několika lidí a vytvoří to obrovskou nerovnost. A jenom krátká reakce jako na to kritikou Bitcoinu je ten Faircoin, jo? Nevím moc, jakoby, Tak nerovnost. Tady ta nerovnost ve smyslu, kdo k tomu přijde dřív a kdo k tomu později, to je úplně jiný téma, než třeba ten environmentální aspekt toho proof of work, kde kdy se potřebovávají teda 2 hodiny elektřiny prostě na to zkoušení těch kombinací, aby se prostě pomocí se generovaly hashy, které mají nějakou podobu. Tady ta nerovnost, jasně, no tak ale jako I ten Faircoin, kdybych já věděl, že teďka bude mít hodnotu 1 dolar nebo 1 euro, tak a nakoupil jsem na začátku roku, prostě jsem využil příležitost, když to bylo levný a bylo to za 0,05, tak já mám taky 20 násobek prostě, jo. A co na tom ten Faircoin nemá vlastně, nepomáhá mě podle mě vůbec nic, vůbec nijak. A stejně tak jako prostě jakýkoliv, já nevím, to je jedno, akcie, dluhopisy, futures, kontrakty, cokoliv, měny, pokud prostě mám hypotézu, že prostě ta cena půjde nahoru nebo dolů a udělám prostě to, jo, spekuluju na pokles nebo na nárůst, jako já se obávám, že tomu se úplně zabránit nedá, jako v tomto směru. No já nevím, jestli je to úplná hloupost, ale třeba kdyby to bylo nějak direktivně řízený, tak teoreticky by tomu mohlo jít, třeba zamezit tak, že by se každému při narození dalšího člověka rozdalo určitý množství peněz a tak by se tam vlastně přibývala ta měna a vlastně no nevím jak do důsledku, ale jakože neexistují nějaké cesty, jak to prostě tomuhle zabránit, aby... Ale tak jako Kim Jong-un určitě tohle to umí prostě zařídit, nebo nějaký Maduro někde ve Venezuele. Samozřejmě ve Venezuele jsou bitcoiny zakázaný, ale běžný člověk, pokud prostě chce mít z čeho žít, tak co udělá? No, tu ultralevnou elektřinu, která tam je státem dotovaná, využije k tomu, aby těžil ty bitcoiny, že jo? A následně si prostě z Ameriky mohl objednávat přes e-shopy potraviny, jako úplně základní. A to je přesně to, co funguje, že jo? V Afghánistánu tím ženy jsou schopný prostě, který by jinak nedostávali výplatu, tak dostanou výplatu, protože jinak vyšla na účet rovnou muže, takže ono i ten blbej bitcoin, který má jakoby obrovský nevýhody, jakoby a má různý prostě jako etický zásadní jakoby environmentální problémy, tak někdy to je to, co opravdu umožňuje demokratizaci, protože pokud právě stát nebo nějaká organizace nebo někdo vymyslí, nařídí nějaký jakoby monopol, ale je to neférový vůči žena, vůči já nevím něčemu, nebo prostě jsou lidi obíraný, protože je prostě hyperinflace v zemi, jo, a jsou nucený používat oficiální měnu, no tak tady ty kryptoměny, ať už je to jakákoliv, tak umožňujou nějakým způsobem emancipaci nebo jakoby liberaci. To, jako je to věc, která se, jo, a takovýhle příběhů prostě jak u Bitcoinu nebo u něčeho jiného prostě známe spoustu. Takže to je věc, kde to jako skutečně něco dělá, ale jako centrálně nařídit na to, že se smí, že každý dostane při narození jeden coin a nesmí obchodovat žádným jiným, jasně, jsou státy, kteří to dělají. Německá vláda teďka vymyslí, že všechny zařízení, mobily, telefony, počítače a algoritmy šifrovací prostě musí mít v sobě backdoor, no tak jako OK, no tak oficiálně v podstatě používat prostě cokoliv, co používá nějaký šifrování bez backdooru, bude v Německu ilegální, paráda, no ale jako jo, to je prostě státy nebo nějaký instituce, které mají moc to vymáhat, tak vymýšlej a budu vymýšlet spoustu takovýchhle jakoby věcí, jak to udělat, ale tomu, komu se to nelíbí, ostatně to tady ta katalánská skupina stejně dělá, že prostě má programový cíl jako vyhnout se placení daní a dá různý kličky, jak to udělat. Takže tady ta neposlušnost nebo přímo prostě dělání jakoby věcí ilegálně,
to bohužel nějakým, nějakou prohibicí a monopolizací nějakého konkrétního platebního prostředku prostě se ne, jako to toho nezmizí. Naopak ty problémy, které z toho podle mě budou prostě obrovský, stejně tak jako byly a jsou v případě, já nevím, prohibice s alkoholem nebo prostě s drogama. No, Lightning Network to samozřejmě jako může řešit ve chvíli, kdy teda, že jo, tak máme teďka od toho srpna ten segwit teda aktivovaný, to znamená jakoby předpoklad tomu, aby Lightning se dal bezpečně používat, je teďka naplněný, byť teda zatím řada většina transakcí stále prostě podle jakoby segwit nepoužívá, ale je to základ tomu, aby Lightning mohl fungovat a mohly ty transakce jednotlivý probíhat bokem, a ne na to, jasně, tak to je způsob nějakého forku nebo nějaká jakoby rozšíření toho protokolu. Stejně tak jako se může stát, že se řekne OK, tak prostě uděláme hard fork místo proof of work, tam prostě dáme úplně nějaký jiný mechanismus a opět, že konfirmace transakcí jednotlivých nebudou spojený s tou samotnou těžbou, whatever, jo, jako těch možností je spousta. Otázka je u toho Bitcoin, ten je zasekaný tom, že je tam hrozně těžký schválit něco, to co u Litecoinu nebo u Dashe nebo u jiných těch kryptoměn alternativních, anebo asi u toho Faircoinu se dá schválit za 24 hodin právě tím, že tam je nějaký mechanismus nějakého hlasování. U toho Bitcoinu se ty BIP, že, ty proposly, prostě jak dlouho to trvalo, než se vůbec podařilo schválit ten segregated witness a jak to tam do poslední chvíle vypadalo, že vznikne prostě ještě teda ten 2 MB blok a prostě vedle toho se odštěpují ty forky a ty airdropy těch Bitcoin cashů, Bitcoin goldů a jakých ještě jiných Bitcoinů. A ten Bitcoin, tam je hrozně obtížný dosáhnout nějakého konceptu těch nodů. Full nodů je čím dál méně, většina je to stejně prostě v hrstce pár těch velkých čínských půlů a ty hráči, kteří tam mají ty velký stakes, ty nestojí úplně o ty věci, které by pomohly jakoby nějakému celku. Že? To je podobně u toho Bitcoinu obrovský problém. Že ti, kteří tam vlastně na to dneska rejžujou hodně, tak nestojí o to, aby se tam dělalo milion transakcí za sekundu okamžitě a podobně. Já osobně třeba jsem velikánský fanda Dashe, jo, a těch instant payů a tak dále, protože prostě, jo, zrovna, ale těch možností je i z jiných. Ale zrovna Bitcoin vidí v tomhle, že je prostě strach, jakoby hold má prostě problémy, no, to co prostě jinde jde snadno a rychle, u Litecoinu, u Dashe a nevím, u Faircoinu, tak u Bitcoinu prostě je to na dlouho a podle mě to proto, že to je prostě už dneska strašně koncentralizovaný. Ta idea, že bude strašně moc full nodů, všichni budou provozovat full node, jasně. A kdo z vás provozuje plný bitcoinový node? Kolik máte? 200 GB jenom ten blockchain zabírá a nic z toho ani nemáte, že jo? Jenom z toho, že máte full node, neboli full nody prostě provozuje prostě pár magorů a potom jsou na těch velkých peněženkách nebo na těch onlineových peněženkách a potom u těch, kteří to reálně i těží. Ale aby člověk měl full node a netěžil to, a tudíž tam dodával ten aspekt decentralizace na Bitcoinu, není v tuto chvíli žádná incentiva provozovat full node, to znamená s kompletním blockchainem, bez toho aniž by člověk teda jakoby těžil tam. Protože odměny jsou dneska jenom za těžbu a za potvrzování transakcí, což je jenom provozování samotného full nodu, který tu síť prostě skutečně decentralizuje, není. No, nemusím ale pak nikomu věřit, když mám full node, tak teď, když bych chtěl jako něco poslat decí peněženky, když bych měl třeba Electrum, tak já musím věřit tomu full node, ve kterému se připojuju. A to je rozdíl, a když si nainstaluju full node, tak nemusím věřit vůbec nikomu. Takže to má incentiv, a ne, že nemá. No tak jasně, tak to jako je, určitě. Jako to je, ale to je jediná. To je tady jediný, co tam je, že jo. Jako, a upřímně řečeno, většina lidí jako se spokojí s tím, že jako důvěřují, že prostě to, co dostanou přes ty Merkle 3, že jo, přes toho Electronu a podobně, že je to OK. Ale jako jo, jako dá se to provozovat s trochu štěstí na tom Raspberry, i ten Bitcoin akorát, ale jako to není to, co tady bude většina uživatelů pravděpodobně dělat, jo, že prostě věnuje počítač 24/7 na nějaký takovýhle jakoby projekt. A takových coinů je spousta, jako kolik lidí provozuje paralelně full node Bitcoinu, Ethereum a i z dalších prostě coinů, jo, takže jenom jako zprovoznit, aby full node třeba byl bývo Ethereum prostě, se vůbec asynchronizoval s tou sítí, je úplný hell, jako. No, čas byla zkušenost. Bez SSDčka to skoro nejde. A zabere vám to taky 150 GB prostě na tom SSDčku, no. To je úplně jako, jako nepoužitelný prostě pro, jako, pokud to člověk to nemá skutečně jako velký nadšení, anebo prostě nemá pro to opravdu zájem a nemá v tom hodně peněz,
jako běžnému frantovi se tohle už prostě nevyplatí, takže čím dál víc nyní prostě ho těch full nodů ustupuje a spolíhá se na těch míň a míň full nodů, který prostě pro ně celou tu infrastrukturu zajišťují. Je to možný, ale jako cílem je spíš to, že ty to vytváří za tím účelem stát se součástí toho projektu a potom máš jako možnost být tím certifikovaným jako bodem. Ano, jako musíš splnit nějaký kritéria. To je si to jako otázka elitářství. Je jich jako málo, já nevím, jako do jaké míry oni s tím chcou pracovat ohledně nějaké rotace, nebo pokud ty máš zájem stát se a už jsou jako naplněny ty kapacity, to nevím, předpokládám, že tam asi bude existovat nějaká možnost prostě kdykoliv se přihlásit, stát se tím nodem, jo. Ale samozřejmě ten systém jak v tomhle tom jako do jisté míry může být jako rizikový, že pracuje prostě na tomto množství těch lidí, ale co je jako důležitý, jeden ten nod, teďka mi vypadlo to číslo, ale nemůže vlastně zpracovat, tuším, víc než 10% nebo 15%, teďka netuším, můžete si to najít na webu, jako těch transakcí, kdy vlastně tím je to jakoby kryto nějaké jako bezpečí, stejně jako to druhá možnost toho, nebo druhý způsob toho krytí je to, že jenom 10% výměny je obchodováno na těch jako volných trzích, jo, tak stejně tak zase, když vypadne jeden, prostě jenom je offline třeba, tak to neovlivní prostě ten celý systém. Mě tady hrozně překvapuje, já teda porovnám v podstatě z toho, co jsem tady teďka jakoby si nějak pochopil, tak tady ten proof of cooperation je v podstatě taková jakoby specifická forma toho proof of stake, protože ten, kdo tam v tom je zapojený aktivně, má tam nějaký vazby, obchoduje, tak má tam ty stakes, má tam nějaký jakoby něco, o co by přišel, kdyby to celý rozvrátil, že? Takže mu to za to nestojí, že? Nebude to dělat. Podobně u toho deše, tak tam ty supernody jsou takový, který musím držet alespoň tisíc toho deše, se kterými můžu hejbat, a abych mohl vlastně, a automaticky se tam stávám tím supernodem, takový tam je mnohem víc než nějakých 15. Ale mě skoro na tom hrozně překvapuje, že tam je vlastně, jako je to, mě to přijde celý jako manuální, že tam někdo ručně schvaluje, který bude, jakože tam bude nějaký nod, a ještě jestli dostane nějaký hardwareový token, jakoby, nebo já nevím co, aby vůbec jako byl ověřený, že teda to je, ale u toho deše nebo u těch smart kontraktů na Ethereum nebo podobně, tak jako vlastně to vůbec tady ten model mi přijde, že není vůbec škálovatelný, pokud to není absolutně automatizovaný, že jakmile prostě splním nějaký kritéria, prostě provozuju full node, mám tam uložený a nehejme si mě tam nějaká část, který mě tomu, tak automaticky se stávám nějakým full nodem a přímo v té síti by mělo být definovaný, že automaticky z toho budu mít nějakou odměnu, když hold ten těch tisíc dešů prostě tam nebude, no tak ho nejsem tím full nodem. Tam je to škálovatelný, protože to nikdo nemusí konkrétně řešit, podle mě. U tohohle mě překvapuje, že jako zatím to má naprosto směšnou tržní kapitalizaci, ale pokud to bude takhle ručně potvrzovaný, jestli bude ten člověk nodem nebo nebude, hlavně nějaký, který bude tady ten masternode pro ty okamžitý transakce a podobně, tak já nevěřím, že se to prostě podaří škálovat do té míry, aby to mohlo mít nějaký jakoby významnější dopad, než opravdu na 0,00000% toho, co má Bitcoin nebo tady tyhle ty větší coiny, které jsou postavené vlastně na tom, že tady tyhle ty procesy, pokud tam jsou nějaký, tak jsou automatizovaný a jsou definovaný přímo v tom protokolu nebo v nějakých těch smart kontraktech a nikoliv, že nějaký lidi ručně někoho schvalují, jestli bude nebo nebude tím nodem. Možná tě už zastavím, tady si pomůžu tahákem, jako není to tak, není to ručně, je to prostě, když to přeložím velmi jednoduše, stejně jako každá jiná prostě cryptocurrency, je to nezávislý matematický model, který nemůže být zastaven. Společná i common distributed database prostě. A ta kontrola je, jako ten algoritmus kontroluje ty transakce. Jo. Ten princip téhleté kryptoměny je to, že je tam vložen jakoby ten lidský faktor a ten lidský faktor jako umožňuje po nějakým jako zvážení jako ovlivňovat například ten fixní kurz vůči tomu euru. Ano. Stejně jako umožňuje ovlivňovat, kolik množství těch CVN bude to spravovat, stejně jako ovlivňuje ty poměry, řekněme, kolik procent prostě těch transakcí prostě spravuje jeden ten CVN, jaký množství bude na těch finančních trzích ty měny a tak, jo. Takže co se týče toho samotného jako transakčního prostředí, tak je to jako automatický.
Máte ještě někdo nějaký dotaz, nebo naši diskuzi ukončíme, nebo můžeme přesunout někam víc neformálně? Tak pokud ne, tak moc děkujeme, že jste přišli, že jste tady vydrželi tak dlouho. Děkuju Martinovi za jeho ceny, připomínky a zkušenosti a uvidíme se třeba s nimi. Naschledanou.